Před více než 150 lety se britská loď jménem Beagle vydala na jednu z nejposlulejších plaveb kolem světa. Pozvánku na její palubu dostal i člověk, který měl svým poznáním přispět k porozumění přírodních zákonitostí. Stal se jim tehdy neznámý absolvent medicíny a teologie Charles Darwin, budoucí otec evoluční teorie. A tak se loď kapitána Roberta Fitzroye vydala na vědeckou expedici. Expedici, která svými objevy výrazně změnila pohled na tehdejší svět. Josef Dvorský, kapitán lodi La Grace, se rozhodl věnovat část své plavby vědcům, kterým by tak umožnil studovat přírodní zákonitosti přímo v hlubinách amazonského pralesa. Tato loď je vhodná nejen pro plavbu po mořích a oceánech, ale dostane se i do hlubších říčních toků, čímž umožňuje navštívit místa, kam se člověk jen tak nedostane. Vědci katedry biologie a ekologie Ostravské univerzity mají bohaté zkušenosti s výzkumem biodiverzity z různých koutů světa. Vedoucím této expedice je docent Aleš Dolný. Je to biom, ve kterém je největší míra biodiverzity na naší planetě. Předpokládá se, že v tomto biomu žije více než 50% všech druhů. Řada z nich je však v současnosti na rozdíl od doby Darwina významně ovlivněna, negativně ovlivněna antropogenními aktivitami. Věříme, že naše výzkumy něco o zákonitostech dopadu lidských aktivit na biodiverzitu řeknou a hlavně, že na základě těchto výsledků budeme schopni navrhnout nějaká ochranářská opatření na jejich.